Vítám vás po třetí na naší akci Radost dětem a nemám tu Milana ani Kimiu, ale mám tu Evičku Matějovskou. Ahoj Evi. Ahoj Kubo. Proč jsi dnes přišla na tuto akci? Na tuto skvělou akci jsem dneska přišla proto, abych viděla úsměv dětí a zaspívala jsem jim. Poznáváš tu někoho z minulého roku? Já jsem tady minulý rok nebyla, bohužel, takže určitě tu mám kamarády a různé osobnosti tady jsou, takže ano, ano. Těšíš se na příští rok? No jasně, že se těším na příští rok a doufám, že bude skvěle jako tenhle. Jaká je zatím tady atmosféra? Tak lidi jsou tady úplně super, jsou tu strašně milí lidi, třeba Kačenka, jejich pořadatelka, a moc se těším na vystoupení. Děkuji ti. No a já se s vámi loučím.